Jak ukáž? Budeme používat paletku od elfu? Ne, elf. Já ti to budu držet. Počkej, tak... Tady ještě jenom štědne jsme vybrali. Jo. Třeba ten. A to patří kam? Na oko. Ale kam? Tady, přes celý víčko. Jo, takže ta tmavá. Ne tmavá, světla. Která? Třeba ta. Ta patrná. Patří na víčko. Jo. Na celý víčko. Jo, ale ne pod obočí, jasný, jenom tady, tady přestaneš. Jo. No, pětlo. Neporodlo. A proč to mám jenom vpředu? A kde bys to chtěla mít? Až sem, jako... A tak ty říkáš, že tady přestanu? Tak to se rozblendí, ale tady jako, takhle vysoko přestaneš, ale tady. Jo, tak přes celý. No. Tak to řeknu. Teď říkám přes celý víčko. To musím rychle nepochopit. Neděj se. Já to stejně nevidím. Dobrý, mohu dík. Rozumíš to taky trochu dolů, jako... Po cerníčku? No. No, tak konečně jsme doma. Je to jenom záhybu. Je, jsi to fakt když nenose. Tam ne. To nemám vůbec tady. Ale já stavím, já to nechci. Tak nedává, že toho tam máš mraky. No mám, ale... No, ale nemám to tam, kde to patří, je to všude okolo. Vidíte tu techniku? To je paráda. Bych normálně mohl být malíř. Dobrý, no, tak ještě okolo. Druhý. To je takyž malý levák. Levý levák. No tak... Dostaneme úřez. No dojdem časem, moc pěcháš na mě. Všechno pomalu, hezky a... Pláže, pláže. Pláže. To víte, no, tak mě furt honí s tím, tak to je hrozné. Je to vidět? Ne. Jo, něco se tam třpití. Hodík. Zdaleka jsme neskončili. A čím mám tam pokračovat? Vem si ten štětec a... No, si zkouší, kterou barvu dostane na takovou linku. Doufám, že to je linka. To je, to nechci. Se koukni, dívej, můžeš se kouknout do zrcátka, vypadá hezky. Čekala jsem toho ještě. To jsem... No, takže se mi to povedlo, úspěch. Tuhle. No. A dáš mi to, takhle, sem, tady do takového Včka, jakoby. Včko, jo. Ježiši. Říkám si, že to Včka. Je to Včko. Tak to je jako, že tam poťuká, že prostě dám vnější koutku. Ježiš, kam až to dáváš? Já nevím. Je to vnější koutek, ježiši. To už ani není oko. Ale říkám z Včko. Spoj to trochu tady, tady ti to. Spoj. O bože. Co to je? A já nevím, neříkám si jaký Včko. Pojď mi fakt ten kapesník, to tady je hrozný. Ne. Bože. Žádné korekce. A to pak bude hrozný, tak já musím zapotlat zpátky. Ne. To teď to vypadá hrozně. No. A já nevím. Je bože, druhý. A zase Včko, jo. No jo, no. Bože můj. Proč si mluvíš tak složitě?
Ježíš, je to fakt boké. Kam teď dělat to nejjednodušší? Toto. Véčko. Teď ne, ten ksicht, tohle už je těžší. Umy bože. Lepší už to nebude. No já jsem tu svoji přítelkyni teda zmaloval. To je ani na Velikonoce takhle. Co to je? Já nevím, proč to tam musím dát? Protáhni to trošku, jako to rozblendí, jakože to... No, to vypadá normálně, ty fotky byly hrozný. Myslím se, že teďka je to v pohodě, ale to vypadá hrozný. Tak kdyby se stala čočku ode mě. Tak kdyby se stala čočku ode mě. A co ju nebiju? Vůbec. Ona říká, že jo. No, myslím, že tak. Doufám, že už je to konec s těma malovkama. Ne. Co tam ještě budeme malovat? A tímhle tím to rozmaš ty ostrý kraje. Co jsou ostrý kraje? Prostě tam, kde to končí, tak tam to rozmaš. Tak, a ty stíny jsi to našel až sem. No, tak to je, kdyby dostal čočku. Nemůžu to smazat. Ne. Prosím. Ne. Ale to je fakt na čočku, se koukněte sami, to je, kdybych maloval. Ještě, že to tak nejde vidět. Tady ten můj pam. No. A nak není to nejhorší zase. Pokračuj. A co tam mám dělat? A to stínu tam máš málo. To je hrozně. Posnaž se. Na. Co s tím? Ještě je, já nevím, třeba tady ten hnědej. A co s tím mám dělat? Zase na to samé místo, jenom semka, ale. Véčko. Ten vedle. Co jsi mi s tím stínem pro mě takhle rozryl? Ne, ty tam toho budu mít tunu. Tak omlouvám se, ale nejsem fakt výtvarník. Tak když se cuká. Bože. Myslím, že mi to padá na to až. No. To je hrozně. Já neumím malovat, mám hrozně složitý malování. Co to je? Ale by se to nějak přemalovat. Tohle, ne. Vezmu... Rozmaž to tímhle tím chlupatým. Co všechno? Že to udělám monokla. Dobrý, když proč tam pod bokem na kolem oka? Nevím. Protože mě donutila si udělat nějaký Včko, blbý. A nevím, co to je za Včko. Kdybych to smazl, tak bych to normálně umazl někam pryč a pak už by to vypadalo dobře, kdybych to neměl tak dole. Kdybych to neměl tady tak dole, tak bys, tak, a zakryl bych to pudrem něčím, tak bys to měl dobrý. Počkej. Nevím, když se teďka můžu jinak to oko. No. No, teď to oko není špatný, ale tady takhle to bude kryt a už by to bylo dobrý. Čím? Tady takhle. Dívej, takhle. To by šlo, ne? Tohle mi dej pod obočí. Tímhle. Já nevím, třeba tím. Pod obočí. Tady. Jenom tady na tu kost, takhle pod obočí. Jenom na tu kost říkám, co? Jo. A jen na co? Nebo na kousek? No pod obočí, tam kde je prostě obočí, tak pod ní. Ježiši, ne až tam. Tak už řekni, nejde už. Dobrý. Jsem snaží být. No. To není špatné, ale mi vadí tady toto. Ne, ne... Tak to umazí prstem.
A to tam máš celý, by potřeboval fakt pudr nebo něco tady takhle zadělat to v oko. A kdeš? Tak půjč mi to, já to spravím. Já to spravím, to bude vypadat hrozně. Co s tím? Tímhle štětcem pod oko ten tmavý, jenom trochu do něj ťukni. No. A kam? Takhle pod oko. Po celý. Takhle po celý oko. Ukaž to, kam to chceš. Jo, takhle. Ježiši, ne monokla. Už mám kruhy pod očima a už mám jít monokla. Tak zavřete oko. Musíte, jo. Už jsi dávno mimo. Jo. Ale tak tady, kdyby jsi to tak zmázla, dívej. Kdyby mi to takhle smázla, tak by to vypadalo dobře. Z dálky, hodně z dálky. No, druhý oko. Čekaj, počka. Já se bojím linek. Jo, yeah, linky. Super. Já to říkal, jak to vidím na víc částí. Víš, jak jsi to měl? Rozkliknu si tu fotku. Vidíš to? Jo? To. No. A jak jsem měl udělat takhle? Když tam máš taky skoro monokl. Sám to kouku. Jsi taky monokl, na. Ježiš. Tak ukážte. Držte palce tady tohle. Tady s tímhle. I snad tady vypíchnu oko. Já ho nechám ještě zavřený. Takovou ruku, tak o čem mám začít, asi v podstatě. Bojím se ti nevypíchnout v oči. Máš to pod vysoukou. Snažím se to tak měníš. Ti hned podel řas. Jo. Moc černý. Moc černý. Moc. Do pítu. Oh, shit. To ještě spravím. Jdu. Oh, yeah. Žeš, na to se tak blbě mám. Na to vlku. Proč nebo je, ježiš, shit. Shit. Ježiši. Já nemůžu svoji přítelky. Ještě, že už nejdu mezi lidi. Nejdu se s ním dát. Kam až to mám? O bože. Co to? Ne, to už nerozumíš mi to všude. Ale tak mám tu daleko moc. To už je jedno. Se mi to prostě nedaří. Dneska je pátek 13. Proč to maluje jenom na jednu stranu? Ježiši, nepravo! A proč to maluje jenom na jednu stranu? To nemá, nechce malovat vůbec. Ježiši, co mi, no, jako pravou rukou, jo? Ale to šlo, teď je to šlo vidět. No, to je hezčí. Mám to moje aj vodorovně, to mám. Ježiš, jak to nemám na nose. Kam už mi to protáhli? Och. Ale snažím se. To mi musíš dát aspoň nechat, že se snažím. Aspoň něco, ne? Snaha tu je. Tvoje oblíbená... Jupi! Teď se dívejte, to se mi fakt povede. A čekajte do další části videa. To se zasmějte.